Přátelé, ahoj, mám tady dneska klientku a řekla mi úžasnou zprávu. Takže ty jsi měla myom, který se tě neustále zvětšoval, že? Ano. Na ženských pohlavních orgánech. Ano, měla jsem, byl 6 cm a včera jsem byla na gynekologii a řekli mi, že se růst zastavil. Vlastně za půl roku jsem byla na kontrole, takže že se by zastavil růst a že mi neroste. Skvělý. Líbo. Děkuji moc. Líba je v transformačním kurzu byla a teď si dala osobní konzultaci. Co ještě dalšího ti přinesl transformační kurz? Přineslo mi větší uvědomění sama k sobě, více sebe vážím, dokážu si jakoby nastavit svoje hranice a vlastně dokážu, nebo neustále jakoby tím kurzem jsem se vlastně poznala, kdo jsem. Uvědomila jsem si svoje emoce, které mám v sobě vlastně za celý život a dokážu si je pojmenovat, což jsem dřív vůbec neuměla. Takže skvělý. Mám lepší vztah sama k sobě. Skvělý, děkuji. A zastavme se růst mého přátel. Držím palce všem. Ještě jenom jsme zapomněli říct jednu věc, že lékařka chtěla brát dělohu a všechno. Takže teď nebude potřeba nic z toho dělat. A kolik to teda rostlo ten myom, si ještě říkala? Rostlo za minulý rok třeba vyrostlo o 3 mm a asi za 8 let, nevím, o 2 cm. Furt jsem jakoby zvětšoval a strašila mě tím, že budu muset jít na odstranění celý dělohy jakoby císařským řezem v podstatě, že už to nejde ani laparoskopicky. A teď mi řekla, že to vlastně nemusíme. Že pokud mi nebude jako tlačit na něco těch 6 cm, takže je to v pohodě. Všichni to můžete mít a něco pro to musíte udělat. Od září transformační kurz. Ahoj. Čím ti ještě pomohl ten kurz? Kurz mi pomohl v tom, že si umím už nastavit jakoby hranice v tom, co chci a zatím jdu a prostě si to dělám tak, jak já chci a jak to cítím. A ne podle manžela. A ne podle manžela. Ahoj.